tito muži byli právě známí tím, že se chovali jako správní faraoni. A podle jakého boha by měl každý správný faraon být? Podle boha Ra. Podle boha Ra, v podstatě, protože to je jeho otec, do určité míry ano, ale on ten Ra už v podstatě v té pozdější době je takový abstraktní. Čím dál tím více vzdaluje od lidí. On už odešel ze země. To vlastně v tom filmu. On už tady nežije s Nabonosem. Tak komu je nejvíc ten faraon vždycky podobný? Kastřen to Sobka. Koho? Střem toho Sobka. Sobka ne, Sobek ne. Sobek ještě ne, ale přijde tak. Ten jeden z nejznámějších bohů je vždycky. Osiris. Osiris, přesně tak. Osiris je před obrazem všech faraonů. Dobrý faraon, který vládl skvěle. A proč vládl skvěle? Co bylo hlavním Osirisovo vlastně dílem? On je zelený. Proč je zelený? Tam byla ta úroda, ne? Dělá úrodu, přesně tak. On ji dělá jako mrtvej, ten jeho Faust to dělá, že jo, useknutej v tom Nilu. Ale on to dělal už za života. A jak to dělal? Proč ho ty lidi tak milovali? Proč byl za Osirise tak obrovský rozkvět? Cože dělal? Lovil. No, právě že moc nelovil. Lovci právě byli v té jižní poušti, to byli ty bojechtiví, to byl ten Set. Lovec, silák. Ale Osiris byl míromilovný. Ty žně a co ty věci? Jak... Žně, přesně, a všechno tohleto. A co mohl vymyslet? No, záplavy a jak je? Zužitko. Přesně tak. Takže on byl ten, kdo stavěl všechny ty kanály. Zavlažovací. To je ta hlavní činnost faraonu. Jakmile faraon dokáže co největší území zavodnit, tak aby stabilně tam byla voda a mohla tam něco růst, tak stejnou měrou v podstatě on vytváří v Egyptě mír. Protože zemědělské oblasti, tam se žije v klidu. Válečnické oblasti, kde se musíte prát denně o jídlo a lovit a zabíjet, abyste přežili, tam není stabilita. Takže v podstatě ti stabilní vladaři vždycky měli tento úkol. A jakmile v něm selhali, tak to bylo blbý. Protože to neměli žádnou moc. Kde je jejich plodná moc, když nejsou úrody? No, z toho důvodu právě tito vladaři se soustředili na budování zavlažovacích kanálů. A nejenom takhle, jakých. Ta dolní delta toho, ten dolní Egypta, delta toho Nilu, to byla krásná oblast, jo. Ale tito faraoni vymysleli plán, že více na jich, v místě, kde nebylo moc vody, v podstatě v poušti, vybudují bohatou oázu. Já pustím obrázek. No jo, a já tady mám stažený. To jsem zapomněl hodit. No, tak najdu na ledu. Ukážu vám ho. Je to oáza, která je ze všech oáz egyptských nejznámější. A jmenuje se Fajum, nebo Fajum. Jo. Pak to máme. Tak, tady zkusím otevřít, jestli se nám to... Tak. Tady máme deltu Nilu, to je jasný území, kde je úroda. Jo. Tady odtud teda, tam je směr. Asie v vozovkách, ono se to, když jsem předtím říkal asijské kmeny, tak oni nazývali asijskýma kmenama tyhle blízkovýchodu, neznamená to Asie jako dále východ. Tak tady máme teda úrodný Nil, Gizu, Sakáru, Dášur, Memphis, jsou jedno města, které jsme brali. A tady, docela už jako vzdáleně, byla vybudována oáza Fajum. Ona není, na rozdíl od jiných oáz, které v Egyptě byly, protože oáza je jeho zázračné místo, uprostřed pouště najednou máte vodu, tak na rozdíl od těch jiných nevznikla z různých artéských studní. Nebyly to žádný ty hloubkový proudy, ale tito faraoni budovali něco, co se dnes nazývá Josefův kanál. Právě podle toho biblického Josefa, který údajně byl stavitelem tohoto kanálu. A tímto kanálem spojili v podstatě Nil a některé tady ty vedlejší části až s tím jezírkem, které tady rostlo z té oázy a vytvořili tady úrodnou oblast. Takže celé tohleto je Nóm, neboli oblast Fajum. Ono to bylo tak významné místo, které najednou rozkvetlo v poušti, že se tam zabydlo hrozný množství lidí, vznikla tam prostě úplně nová kultura. A samozřejmě spolu s tím i vděčnost vůči tomu vladaři, že jo? Ohromný ekonomický rozkvět, který je tedy pro tu střední říši a pro tohle období to hlavní charakteristikou. Obrovský ekonomický růst.
A hlavně tedy to bylo tak významné místo, že se stalo samostatným krajem. No, takže tohle je jeden dom sám o sobě, pouze oáza Fadžu. No a samozřejmě, jak už to bývá, když si vezmete, že teda máte najednou takovýhle nový bažinatý místo, tak musíte mít také nový místo, originální místo nějakého originálního bova. Samozřejmě uctíváte všechny bohy, ale chtělo by to nějakého zajímavého. Nějakého, který bude ochráncem této oázy. A ochráncem samozřejmě bude ten, kdo si nejlépe rozumí s těmi, kteří tu oázu ohrožují. Z hlediska egyptského myšlení. Jaké zvíře je v podstatě ochráncem té delty? Jestli si to pamatujete. Těch baží na močáku tam. Kdo? Pták. No, ptáci právě většinou bývají spíš toho jihu. Krokodýl, ne, to je had. Přesně tak. Ta hadice Budget, která sídlí ve městě Vůltoho. Jo. Hadi, prostě bažiny jsou i v tom osirisovském mýtu, když se narodí hor a takhle. Ty tam byly docela obávaný. Proto tam byla hadí bohyně. Většina hadí bohyní jsou prostě takový. Jenomže tady na jihu, tady to musel být jiný tvor. Žáby moc nebezpečný nejsou, ryby, to už vůbec. A samozřejmě zbývají dvě zvířata, kterých se lze obávat. Který to jsou? Roh a krokodýl. Roh a krokodýl, přesně tak. A v tomto případě, právě zvláště v tom Josefovo kanálu a v celé té oblasti tamní, byl nejnebezpečnějším tvorem právě krokodýl, který se později stal krokodýlem sobkem. Sobek je známý, já vám ho ukážu. Držte. Pustíme se tady do něj. Tady máme zvířecí podobu sobka. Je to oltář, na kterém je prostě krokodýl. Sobek někdy bývá zobrazován jako člověk s krokodýlí hlavou a někdy prostě jenom jako krokodýl. Někdy má divný mutace, to uvidíme později. Tento zvláštní bůh je známý tady už z těch nejstarších nápisů, z těch pyramidových nápisů, textů pyramid, které jsou ve Staré říši. Takže už okolo po té Gíze, protože v Gíze žádné nápisy nejsou, ale v těch pyramidách po Gíze, už máme důkazy o tom, nějaká 5. a 6. dynastie, že sobek byl známý. Jeho jméno je používané. Jenomže on není vždycky ve všech případech jenom tím pozitivním bohem. A právě kort v té staré době on měl hlavně tu svoji děsivou část a lidé ho uctívali, protože se ho báli. Teprve později, jak se Egypt vyrovnával s těmi svými strachy a komplexy náboženskými v podstatě, tak z toho sobka udělal dobrou postavu. S kým myslíte, že mohl být ten sobek asi tak asociován, když byl zlej? V té době, když byl zlej teda. Jaký známe zlý boj? Set, přesně tak. Set je válečný bůh. Ale bůh pouště. Jelikož sobek je velice silný, mocný, tak byl Egypťany uctíván také jako v podstatě válečný bůh. On byl ochráncem armády. On byl v podstatě kapitánem armády. Jo, byl prostě dravej. A když se vezmete ta vlastnost krokodýla, jeho děsivé zuby a to, jak útočí. To všechno mělo být přeneseno jako dobré vlastnosti na samotného faraona. On musí být jako sobek, aby takovýmhle způsobem zničil svoje nepřátelé. To byla vlastně ta mytologie, kterou oni vytvářeli, aby sobka zpozitivnil. Takže sobek byl válečným bohem a právě kvůli tomu byl v té mytologii asociován jako syn Seta. Ale to je taková vedlejší mytologie. S kým by ještě mohl být asociován? Už někdo zlej tam je? Ještě komu bojuje hlavní bůh Ra? Ta příšera, no. Had a popis. Nebo Apop. Tak v některých mytologiích sobek je bratrem Apopa. Právě proto, že jako obřízlý had, obřízlý ještěr, požírá lidi a tak dál, měl negativní pověst.
průběhu toho, jak byl v podstatě skladňován a byla z něj dělána dobrá postava, která má chránit Egypt, spíš aby ho ohrožovala, tak se Sobek stal ochráncem lodi Bohara. Stejně jako Set, ačkoliv byl jakoby zlým bohem, tak nakonec stojí na té bárce a zabíjí Apopa, protože je válečný bůh. Tak stejně tak Sobek na některých těch zobrazeních je, jak stojí na bárce a bojuje jako válečný bůh proti zlému červovi, který chce ohrožovat existenci světa a existenci Egypta jako takového. Takže to je v podstatě jeden z hlavních důvodů, všechny tyhle ty vlastnosti, které Sobka v podstatě přivádí k tomu, aby byl uctíván lidmi z Fádžumu. Oni chtěli silného boha, který je ochrání právě před těmi krokodýly. Oni krokodýlové jako takový byli Egyptu i něco užiteční. Není úplně jistý, jestli to tak skutečně bylo. Ale většina egyptských autorů tvrdila, že krokodýly jsou dobří v Nilu, protože to neumožňuje, aby velké armády Nil přecházely. V podstatě se těch krokodýlů taky sami báli. A Egypťani museli mít speciální loďky a vědět kde, jak, co, protože jinak to bylo prostě nebezpečné. Takže tady už vidíme pomalu to, jak v podstatě ta egyptská mysl všechno, čeho se bála, přeměňovala k něčemu kladnému, což je něco úžasného. V některých náboženstvích tohle nepoznáte. V některých náboženstvích zlo je prostě zlem a vy se ho bojíte a v podstatě jakoby je neustále víc zčerňováno. Egypt postupoval jinak. On se snažil ty zlé věci zlepšit. Což je v tom, té oblasti náboženství mu právě umožnilo v podstatě přežívat po hrozně dlouhou dobu a také vstřebávat všechny vlivy, které se tam dostaly. Tak jo, já myslím, že boha Sobka vezmeme až na konci s tou mytologickou částí a začneme těma faraonama. To byl jenom takový úvod. Protože těch faraoni jsou taková faktická věc, realita, historie, do které pak tu mytologii zařadíme, abychom tomu lépe rozuměli.